společnosti České dráhy linky S2 ze směru Mosty u Jablunkova pravidelný příjezd v 15 hodin 17 minut přijel do třetího nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Cineckonská, Robice Zastávka, Český Těšín, Kotibus, Dub na Koši, Kardinála v Nádraží, Dětmarovice, Dolní Lidí a Pobíní. Pravidelný objezd 15 hodin 25 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 144 Landek společnosti České dráhy ze směru Žilina pravidelný příjezd v 15 hodin 20 minut, který dále pokračuje ve směru Praha do Nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Train delay announcement. The International Express 144 Landek from Žilina scheduled departure at 3:21 p.m. going on to Praha hlavní nádraží is about 10 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.